Takže tady je Flash, tady je DJ Stacy, já vás všechny zdravím, který jste na příjmu, který jste na parketu. Jdeme soutěžní večer o nej-DJ Bohemie. Já doufám, že jste spokojení, že se skvěle bavíte. Pokud ne, napište mi to, pokud chcete píčku na přání, napište mi to, určitě spolu něco víme. A my jdeme dál, tady je Terminátor. Hasta la vista, baby. Hasta la vista,